Nee, je zijn eigenlijk snel. Das ist ja sowieso doch nie. Oh, stink. Ja, was ist hier doch dabei? Okay. Ja. Ja. Digital. Oh, you do have social presence, right? Do you have social? Since we are on that, just in that. I guess everybody like what you. Nice of you, gentlemen. Ici. Là. Ici, t'as comme les fruits. Là, t'as. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Oui, mais ça a toujours dit que ça allait se dire. Mais j'ai vu à toi, moi aussi. N'y a pas de dire, mais il y a beaucoup de choses. Non, pas non, il dit. Ça y est. Oh, c'est une caméra, oui, t'as aussi. Záběry, bude to ještě lepší. To se mi zdá. Chceš? Ne, už se zase jde chytat. Tak ne, jsem to nebo. Až bych mi neslyšel skrýně. A já se všichni už zavěděl čas. Míže chvíli. A zase. A ne, bej. Co to bylo? Hej, já jsem na to ani nesl. Jestli to je jaká zemka, budu kostý. Počkej si, že budu však. Jo, to je jak si čám? A jak spoukám si myslík, ne? Jo, a je zál. Takže ne. Ale pokud do čáhy byl... Taky vážný. Ten? Ten, no. To až ale zabíjel jenom ty lidi, kteří toho znajdě zabíjeli nic. Proč? My jen co zabíjí. Heh. Jo. To mi o to nevědět. My se ani nežíví vědět. Co je to? No, my jsem někde má. No, má furt se nevěděl. Ja, bude. Víš, že zác má být uvej. Tede. Živý oklaní. Tede. No, tede je taky živý chvět. Tady mě. Ten je ten zůřejo. Na popel, fakt se sajt. Víš, že jste tam zašlešení těch východy a všechno. A zájemci... Pane... Já si mi pane... Ujím... Jasně...
I co? Ale ci tylko dziś nie chcę do synika, żeby jedzie za coś. Yes.